Večer, přátelé, vítám vás, ahoj, čau, jak se máme. Ale dneska to bude takový rychlý, já tady mám křišťálová lupa 21. Já jsem před rokem dělal video křišťálovou lupu 20 a říkal jsem si, že by nebylo špatný zkusit udělat letos další hlasování v křišťálové lupě. Tak si tady projdeme si tyhle ty kategorie, co tady jsou. Tady je nevím kolik, 10, 12, nevím. Projdeme si, řekneme si něco o tom. Vy mi napište nějaký názory, třeba se mnou souhlasíte, nesouhlasíte. Dáme takový klasický pokec. Tak jo, nebudem to zdržovat, jdeme na to. První kategorie internetové obchodování. Máme tady Alza, CZC, Foodshop, Eureka, Knihopod, Kytarice, Zmol, CZ, Bilu, Karolík, Zásilkovna. Jo, já budu hlasovat. Já jsem si musel dát kritéria určitý. Jak to budu rozhodovat? Budu hlasovat tak. Hlavně to bude zaměřit na to, jaký ty služby používám primárně. Je mi jasný, že tam budou třeba věci, které jsou lepší. Možná, ale já je prostě nepoužívám, tudíž pro ně těžko můžu hlasovat. Takže buď to budou věci, které znám a používám je, nebo je třeba nepoužívám, ale vím, že jsou dobrý, může se stát, tak pro ně taky můžu hlasovat, ale třeba příklad, nebudu hlasovat pro Foodshop, protože jsem tam v životě nic nekupoval, i když věřím, že můžou být dobrý, ale prostě to není můj, znáte to, záměr, teda můj. Není to moje cílovka, nejsem jeho cílovka. Jdeme na to. Nejvíc asi obchoduju na Alze. Tady bych se rozhodoval mezi Zásilkovnou a Alzou. Je pravda, že já mám velkou výhodu, že já bydlím vedle Alzy, to znamená, že... To znamená, že bydlím vedle Alzy, takže si moc věci neposílám, protože na Alze mají skoro všechno. Ale Zásilkovna za mě je skvělej, jakoby skvělej nápad a geniální nápad. A chápu, že možná hodně lidí nemá rada Alzu. Kdybych si mohl vybrat, co bych radši zrušil, tak bych asi těžší by to bylo bez Alzy, takže já dám asi Alzu. Chápu, že hodně lidí naštvu. Já jsem na ně byl naštvaný docela nedávno dost, ale dám Alzu. Nástroje a služby, bankovní identita, nepoužívám, ČSFD, hodně zběžně používám, Donio neznám, dopravní info, nepoužívám, identitu nepoužívám, Femtoro, taky nepoužívám, Eureku, nepoužívám, státu taky ne, Mapotik nepoužívám, Mapy.cz používám, a tady to je jednoznačný, Mapy.cz jsou pro turistiku, boží. Používal jsem je jak v Čechách, tak třeba v Rakousku. A je to skvělý. Fakt jakože to nejsou jenom mapy, to je opravdu vám to ukáže jako třeba ideální okruhy na vycházky, zajímavosti, tak jakože to je fakt pecka. A co je teda boží, to už jsem řekl několikrát, úplně boží u těch map je to, že si můžete dát takový navigaci, ale pro pěší, to znamená, že vám nemá navigace, já vám to několikrát říkal, ale říkám to znova, protože jste to spousta lidí neslyšeli. Já jsem třeba šel na dvoudenní túru a neviděl jsem přesně kudy, tak jsem si normálně dal, já jsem u toho poslouchal audioknížku a dal jsem si normálně mapy.cz, dal jsem si normálně navigaci v mapách.cz turistickou a šel jsem prostě a řeklo mi to, za 5 kilometrů na rozcestí sedejte po červený. A já jsem prostě šel a řekl mi to, za 100 metrů rozcestí jdete se po červený. Tak jsem šel a pak mi to řeklo, na dalším rozcestí jdete po žlutý a červený. A jakože prostě vám to ukazuje fakt úplně, když to řeknu blbě, vysekaný prostě cestičky ve křoví. A je to fakt boží. Takže doporučuji mapy.cz. Zpravodajství publicistika. Alarm, ale
hlavně Blesk, Č24, deník NE15. Hospodářské noviny, investigace.cz, Jaroslav novinky, Seznam zprávy. No, asi nejčastěji z tyhle webu chodím na Seznam zprávy. Ale, tohle není kategorie nejlepší web, ale zpravodajství a publicistika. Hodně poslouchám i rozhlas, ale už tolik neposlouchám deník N jako dřív, ani ho moc nečtu. Ale to je podcast, ale taky to je zpravodajství. Ale co já teda nejvíc používám, je Č24, ale ne web. Ale zpravodajství, to mi přijde jako nejlepší. A já si vlastně každý večer pouštím Události komentáře od 10. Takže já jednoznačně dávám Č24. Zájmové weby. Bez frází, čeština 2.0. F-Drive. Headliner. Herion.cz. Indian. Jo, ale to vůbec. Na těchto těch čeština. F-Drive. Headline. Heroin. Sam nikdy nebyl v životě. Cosmonautics. Playzone. Set. Jak se to je, co je z dopravy? Set dopravy nebo z dopravy? Jo, z dopravy asi. Živě.cz. No. Musím říct, že Indián znám, ale nikdy jsem tam asi nebyl. Živě.cz. To už jsem tak hodně dlouho nebyl. Z těchto kategorií a za mě asi nejvíc líbí projekt Bez frází. Ten občas čtu a sleduju. A to je docela dobrý. Tam se mi docela líbí, jak zpracovali ty příběhy těch osobností. Tak to nám Bez frází. One Man Show. Barbara Vodíková na Instagramu. Bitcoinový kanál. Broňa, učitel angličtiny. Co je sou. To vůbec nevím, co. Gastromapa Lukáše Jelíka, Karel Kovář, Petr Mára, Standa Show, Teresa na TikToku, TMBK, no, One Man Show. To je těžký. Vodíkovu bych nedal, Bitcoinový kanál. Občas sleduju, ale nejsem úplně jako kryptomaniak. Zase tak to úplně nežeru. Tohle neznám. Gastromapu taky jako nepoužívám. Nebo vím, co to je, ale nepoužíval jsem tehdy. Karel Kovářkovi má dobrý video. Ale jako vydává to jednou za 2 měsíce, což jako Petr Mára. Standa Show. Teresa na TikToku. Vůbec nevím, kdo je. Teresa Kovářová. TMBK je dobrý. Dám Standa Show. To docela sleduju hodně. Jsem i předplatitel. Cena popularity. Bulánci. Deník NDVTV. Kluci z Prahy. Mikýřová úžasná pod internetem. Off-season podcast. Opravdové zločiny Standa Show. Šťastné v pondělí na Radská 12. No. Cena popularity. To nevím, jako co si pod tím mám představit. Kdo by přijde nepopulárnější. Ale možná vám řadu něco, co se mnou nebudete souhlasit, ale já docela toho Mikýře jako mě nevadí nějak, nebo že bych to nějak to, ale mě ten jeho humor jako neříkám, že se mi nelíbí, že je trapnej, ale prostě to není jako úplně něco, co by se mi extra nějak jako, že bych to musel hltat. Že spousta lidí to úplně hltá, já jsem ty videa jo ani neviděl. Upřímně jsem se trošku ztratil, kde to všude vydává už a tak. Mně se hodně líbí ty videa, co je kluci z Prahy. To se mi hodně líbí. Popularita, opravdové zločiny. Upřímně poslouchám podcasty opravdové zločiny. A ne, je to těžký. Já jsem tohle to řešil už minule, když jsem hodnotil podcast roku. Tady je trošku problém v tom, že
ale je furt zaměstnaný v deníku N. A má k tomu nějaký jako prostředky, má k tomu, má za to peníze. Zatímco když vemu třeba Standa Show, který už to dělá ve velkém, nebo Obrodové zločiny, tak to jsou prostě jednotlivci, kteří si to jako vybudovali sami. Nechci říct, že deník N, kde tady jako neporovnávám jako podcast deníku N nebo to, ale jenom chci, abyste pochopili ten princip, že třeba Šťastný pondělí například je to jako dobrý, ale je to prostě člověk, co to dělá prostě pro obrovskou firmu, je tam placený, že pro mě je daleko hodnotnější. I když třeba ty Obrody zločiny je prostě jenom povídání dvou holek, tak přece jenom oni dělali ten podcast dvakrát týdně, nebo dělali dvakrát týdně. A ono to jako není sranda, chodit do práce a to. A podělat takovouhle věc, z čehož oni neměli ještě nedávno neměli žádný peníze. Ale já to ani nějakým to nedám. A cena popularity, já nevím. Mně se líbí ty kluci z Prahy. Otázka, jestli bych jim spíš nedal tady video, online video. To nevím. Cena popularity, já se tomu ještě vrátím. Online video, Bitcoinový kanál, asi ne, DVTV. Sleduju hodně. Zatím si to označíme. Klimbíková pastlírna, to vůbec neznám. Kluci z Prahy. Mikýř. Projekt Vize, tak mi to úplně nějak netankuje. Prostor X je dobrý, to mě baví. A taky moc často nevydává videa. Nebo jako vydává, ale není to jako DVTV. Retronation, nevím, co to je. Smlsaloviny. Reportáže Matěje Smlsala na iDnesu, to vůbec neznám. Standa Show, Šťastné pondělí. Nejlepší online video. Když vezmu jako celkově nápad a všechno, tak když vemu to kritérium, co jsem říkal předtím, že se mi líbí, když to někdo dělá jako vlastně jako sám, že mi to pro mě je cennější trošku v tom, než když někdo má za sebou miliardovou firmu, která ho platí, dá mu kameramana, dá mu prostory, dá mu na to peníze, dá mu režiséra, dá mu stříhače. Tak pro mě je cennější, když kluci z Prahy ve dvou si to natočí sami, nastříhají sami, vymyslej sami. A já to dám jim, protože oni to dělají fakt jako chytře. A líbí se mi to, i když občas třeba s Jenkem, neříkám, že úplně nesouhlasím, ale občas mi přijde takovej, jakože v nějakých názorech přepálený, ale jinak nebaví. Jako. Mě třeba, víte, co mě třeba jakoby zklamalo? Já jsem poslouchal rozhovor Janka Rubeše s právě kluci z Prahy. A oni byli dřív na streamu, že jo, nebo na Seznamu, tam to jakoby zrušili, už dají jenom na YouTube. A on dělal tenkrát ještě na streamu na Seznamu. A byl s ním rozhovor a bavili se o Kazmovi. A on řekl, že on zároveň dělal i nějakého producenta na Seznamu, takže jakoby nedělal jenom tohle, dělal i nějakou jinou práci tam. Nevím, jestli producenta, ale prostě staral se vlastně i o ty pořady ostatní a dělal asi tam nějak pomáhal. A ptali se ho na to, jak se mu líbí jakoby One Man Show a on řekl, že v životě ani jeden díl neviděl. Tak to mně přijde jako buď to kecal, což je pravděpodobný, nebo mluvil pravdu, ale přijde mi to jako hloupý. A kdyby to pravda byla, tak mě přijde hloupý říct jako větu, tak ví to jako, já to neviděl, ani jeden díl jsem neviděl. Víš, jako že mi to přijde, jako je to možný, ale je to takový to, jako když někdo řekne, já nemám televizi.
národa, tak je poslouchám. Přepište dějiny, to jsem myslím, že možná slyšel, nejsem si jistý. Redneck, to neznám. O politice ze Spojených států, to jsem neslyšel asi ještě. Studio N jsem poslouchal v každý den, už taky neposlouchám moc. U kulatého stolu taky úplně neposlouchám. Už úplně. I když jsem byl ještě Patreon nedávno, tak už nejsem. Vyhradská 12 taky už tolik neposlouchám. Ale vlevo dole, tak bacha, vlevo dole. Momentálně vlevo dole letos. A kdyby tady ještě byl Keci a politika, tak to byly taky ty podcasty, na které jsem se vždycky těšil, až vyjdou nejvíc asi. A říkám, mám rád český podsvětí, je super, to je spíš takový jako seriál než podcast. Taky audio seriál. Insider je dobrý. Mě moc nebavili, když byly prezidentské volby v Americe, tam jsem se s tím úplně nestotožnil s těma hostama. Opravdové zločiny, takový určitě kecání. Docela dobrý, ale paměť národa je... Jo, tohle konkrétně s tím Dobrovským a s Čítlem, to jsem slyšel. To je taky dobrý. To je hodně podobný tomu vlevo dole. Ale já to dám vlevo dole. OK, tohle to už se vyplním sám. No tak jo, tak tohle je asi moje hlasování. To bude takový jenom rychlý, ono to má 17, 18. 18 minut. Vidíš to?